Klasické talířové ventily jsou tragickou součástí každého interiéru. My jsme pro vás ale našli řešení. Pojďme se na něj podívat. V dnešním videu bych vám rád představil talířové ventily KTV od společnosti Ventila, které se vyrábí ve dvou různých variantách, a těmi jsou varianta M a varianta D. Varianty M a D se samozřejmě liší svým vzhledem, kdy u varianty M dosahujeme úplného splnutí se stěnou nebo stropem díky ultratenké hraně, která je pouhé 2 mm. Kdy naopak u varianty D vzniká odsazení od právě stropu nebo stěny. Oba talířové ventily KTV jsou univerzální, to znamená, že slouží jak pro přívod, tak odvod vzduchu z nebo do místnosti, kde se dostáváme i k jejich hlavnímu rozdílu, a to je, jakým způsobem právě vzduch přivádí nebo odvádí. U varianty M dochází k přívodu nebo odvodu vzduchu napřímo středovou mezerou ve ventilu, kdy naopak u varianty D vzduch prochází ze strany ventilu. Oba modely mají nastavitelnou středovou část pro snadnou regulaci průtoku vzduchu. Talířové ventily KTV vynikají svými barevnými možnostmi, které jsou v základu bílá, černá a šedá, kdy u varianty KTV-M nabízíme dvě barevné kombinace a těmi jsou bílo-černá a bílo-šedá. Obě varianty talířového ventilu KTV vyrábíme v 5 rozměrech od průměru 80 mm až do 160 mm, což znamená, že se dají využít například v malých koupelnách anebo i v větších komerčních prostorech. Nyní si rozbalíme dvě varianty KTV-M a KTV-D a podíváme se, co se nachází v balení. Pojďme začít tím, že se podíváme na samotné talířové ventily. Oba dva modely jsou naprosto shodné a jediným, čím se liší, je jejich střed. Když talířový ventil obrátím, tak vidíme, že je osazen gumovým těsněním, které slouží pro přímé vsunutí do potrubí a dělá tak montáž naprosto jednoduchou záležitostí. Také vidíme, že součástí je pilový filtr, který je vyměnitelný a slouží k ochránění vašeho potrubí, stropu nebo ovzduší v místnosti před prachem a jinými nečistotami. Středové kolečko můžeme jednoduše vyšroubovat, čímž buď to regulujeme průtok vzduchu, anebo se tak můžeme dostat k pilovému filtru, před kterým se nachází takovéhle plastové kolečko, které slouží pouze k tomu, aby drželo pilový filtr na svém místě. A dále se na samotném středu talířového ventilu nachází matka, která drží kolečko a také ji můžeme využít jako kontramatku pro správné nastavení průtoku vzduchu. Dále se v balení nachází pytlíček s držáky pro uchycení na sádrokarton. Tyto držáky využíváme ve chvíli, kdy talířový ventil instalujeme na ohebnou hadici a v tu chvíli budeme muset odstranit gumové těsnění a držáky na sádrokarton po obvodu talířového ventilu jednoduše nacvakáme. Jednoduše přiděláme hadici, obmotáme alupáskou a zasuneme do stropu. A to by bylo pro dnešek vše k představení talířového ventilu KTV od společnosti Ventila.